Pokračujeme v našem dalším příběhu Mafie 2. Ježíš, já jsem se zapomněl nastavit. To nic. Jsme tu zase zpět, já Remix. Tentokrát jsme u Matixe, ne u mě. Teď mi říká, že tu není. Debil. Vaše hra se spouští, to mi taky došlo. Nahráváme Mafii 2, kapitolu 3. Po předešlých videích jsem si uvědomil, že musím udělat pár změn, že na mikrák musím mít křičet. Kvalitní notebook Lenovo. Nech Lenovo na pokoji. Sny, jo. Kluk do piče. No kluk do piče. Nepřítel státu. Joe, 10. února 1945. Jdeme na to. Telefon zvoní. Neříkej. Jak se? Jako se sekáš. Mám 14 pokusů. Ne, debile. Audio. Empire Bay, Empire Bay. Empire Bay, Empire Bay. Tak a jdeme zvednout telefon. Jo, ono má na chodbě, že jo. Ještě bydlíš u Joea, jo. Teprve 3. kapitola. Tak se mi to říkal. Tak jsem vypínal Skype. Nezavřít jedno. Zvednout telefon. No, to je debil. Zvednout telefon. No, máme to. Pozorně poslouchejte. Dovolal jsem se do autu. Joe v palác potěšení, u telefonu Vítom. Vito, proč jsi včera v noci nepřišel? No, Měla jsem hrozný strach. Průse. Nevěděl jsem, že máš číslo na Joea. Od koho vůbec voláš? Byl jsi u pana Papalarda? Sehnal jsi z práci? Jo, řekl mě, že se za ním mám dneska stavit. Snad pro mě bude mít nějakou práci. Tak dobře, Vito, hodně štěstí, mýho bambíno. Tak jo, měj se, mami. Děti, držte se, za chvíli na Matixovou kanále bude video ze hry Race. Toca, Race, Driver 3, Hardware Setup. To se neděje čisto, nevadí. No, jdeme tedy do doku. Převleknout se, vezmeme si koženku. A aby jsme byli pešáci. Tak a jdeme do doku Empire Bay za tím kreténem Papalardem. Dveře necháme otevřený, aby se nám to bobo poslouchá. Vy se modlíte? Co se děje, v rádiu nehrajou nic dobrýho? Starej se o svých chlapče. Hop, tip, oba. Rádiu nehrajou. Pak se rychle klekla, ne? Tam musí mít zkušenosti. A ne. Po Joe, ty. Vy to. Jste zámečník? Pochně, tak ne. Já tobě ten to zkoukal, už mám vařící ruku. Už na mě šaháš. Máš sexuální obtěžování, on se mě dotkl. Vezmi si Joe garáže své auto. Neříkej! 4krát a barevně. Takže mám tak špinavý. Štrubíš. A už tam hrajou v rádiu. A pojďme si zpívat. Kdo to znal? Dobrý tabulky, veď. Zraní vinou gostu. Vidíte, to nadává. Vezme tak co. Myslím, že budu zpívat. Oni jenom hrajou melodii. Za 40 si přibíjám jenom neznámé auto. Rychlost.
Italiano. Italská. Červená, pozor, červená, pozor, pozor, pozor. Kdo přichází, ať nepřichází, ať se ani o to nepokouší. Hodně. Cože z toho, dali si bacha, jo, dali si bacha na Windowsy. Stačíme doprava, co, já se to snažím brát slušně. Ani na chodník jsem nenajel. Dodržuju 40. Nemačkej mi tomu. Dík no. Kdyby jedu do píška. Ten co ukáže, jak umí řídit. Jestli to škrtnu, tak je zabiju. Takže já s tímhle ještě pohledem neumím. Tak budu na dálce. Potřebujeme benzínku. Jo, tam se s benzínkami mám strašně srala. Nejtěžší. Já jsme se spolu do řidiče. Máme špinavá okna. Nevšímejte. Já jsem nečistý. Pozor. Pozor. Ví to doprava. Ví to doprava. Doprava. Hodně. A ví to doleva. Stáčí to doleva. Stáčí to doleva. Udám doleva. Doleva. A pol tady dálnice. A za chvíli bude pro nás sedmé rychle jedoucí vozidlo. A já zjím pohled za to normálně. Empire Bay Radio. Vyspalo styky, pozor na to. Pomalu podjedeme. Policie. Nedrž se limitu, jeď prostě. La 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 la. Krásné hity náhodou. Pronásleduje rychle jedoucí auto. Neříkej. To se to zpomalilo. Jaký mám asi kurva ujet? Je první pokuta. Rozumím. Neříkej. já řeknu moje první pokuta, on rozumí. Musíme, aby nám všichni nebyli. Tohle auto není kradené, ale uhněte. Někde napálil. Já bych měl si zpomalit, co? Tady někdo budu sjíždět. Ale nevím. To radši zpomalit. Zůstalak. Můžu si to trošku stěšit. Je internet. Říkám stěšit, nedát na hlas. Jsi hluchej, blbej nebo debilní? Asi všechno najednou. Ty, co stůl to nebo ti to vypnu? Jsi moje máma. Ale táta. No tak vidí. Ach ty naše hádky, to nikdo nepochopí. Ani já to nechápu. Ani Tereza. Ani nikdo. To mě minule rozsekalo, já jsem... Ne, jeho to rozsekalo. Já jsem najel Need for Speed World a ze začátku jsem si... To je úvodní závod a já tam nedal češtinu. US English. City Pole. Městské doky. Naozaj máme reklamu přines. Every day I'm shuffling.
Ježišbo, co je to? Jsou 10. Nekřič! Debil fakt. Ty to, pojď normálně. Jsme slušní občané. Máme lagy, ale to nevadí. A on chodí po 2 schodech. Are you looking for a job? Ne. Mafie má půl roku, ale přečet si to teprve teď. Píský. Nepískej na mě, taky umím. Tak neumím. Doběj. Dobrou chuť. Zkum si to. Zkum si to. Zkum si to. Nenabourej, jo. Zavři dveře, táhne se. Jo, zavři dveře, táhne se. Hledám pana Papalarda. Je tak. A proč? Jmenuji se Vito Scully. Proč jsi po trávě? Fotel pro ně kdysi pracoval a já teď hledám práci, tak jsem přišel sem. No, tak to seš na Tady správném byl místě, Vosco si nabourá. nemůžu. Federico Papalardo k tvým službám. Můžeš mi říkat Derek. Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastal jak duha. Co teď dělá? Je mrtvej. No. Ty Všichni jste tam mohli jednou říkat musí. skoro. Co, Steve? Jasně, Dereku. Takže potřebuješ práci, no to máš štěstí. Potřebujeme vyložit novou zásilku. Steve ti ukáže co a jak. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. Pojď za mnou. Já za tebou nepůjdu. On říká, pojď za mnou, ale stojí na místě. Zavři. Aby neříkal, že vypnul. Hej, víš to, on to neví. Tam běž, potřebuji. Budeme brát krabičky. Krabice, krabice, krabice. Kreveta. Nalož tuhle hromadu Já bavem vím, co tamhle do dělá. náklaďáku. Až budeš hotovej, dostaneš 10 babek. Pokud něco rozbiješ nebo se něco ztratí, nedostaneš nic. Začni hned a ať ti to netrvá celý den. Neříkej. Jak má si sebrat, viď? Ty debile! Jo, to je síla, bojím se na to. Bojím se, ten má picáky. Už má rozbitý okno. Bacha, strom. Pojď ještě, da se tu dáš. Ježíš, mi to zrychlej. Si stíhám koukat i na něj. Jo, hoď to na zem. Třískej s tím, to nevadí, on to nepozná. Když se otevřená, až budeš mít dost, jdi pryč.
Mám dost teď. Nečti to podno, vidíš to. Hej, už jsi skončil? Jo, skončil jsem. A těch 10 babek si nech. Říkal jsem, že chci práci a ne tady otročit. No jo, tak se kurva sebe a vypadni. A už se tady nikdy neukazuj. Žádný strach. Prací pro Barbara si stejně vydělám 100krát tolik. Počkat, říkáš Barbaro? Joe Barbaro? Jo, a co? Do prdele. Nikdo, kdo maká s Joem, by netahal bedny za 10 babek. Co si sakra blbnul? Pojď se mnou. To máš MPH asi 1 kilometry. Určitě jsem se. Jde se nahoru. Jdu ještě moc schodovat do půjde. Jsou grafik. Smíčko. Schody. Teď by měl být někde plyboy, že jo? Co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joem Barbaru. Hovno. Kdo by chtěl dělat nakladače, když maká s Joem? Hovno. Tohle mi budeš muset vysvětlit, synáčku. Tak jak to s tebou je? Ty na ti zabiju. Moje máma chtěla, abych se přišel zeptat na práci, Ty ale si na potřebuji mafia pořádný brand. nepamatuješ si, že ho zabiješ? Zatracený. kde? Všechny jsou stejný. Misi. Jasně, Dereku. Nechce, aby se svlákal s Joem, Nevím, že jaký jo? to kapitole je, ale Moje máti byla úplně stejná. měl jsi si s A hele, co tím je za mě. Odborový práce, předák. jak se jmenoval. Šéfuju celému zahranému přístavu. Ne, Jak se má John? jako rozsekaj těma sykáčkama ty Odkud se dětelsky. znáte? S No, známe Henrym, se dlouho, už jsi od si dětství. půjčil na ty drogy Vrátil jsem se ze a pak si zámoří musel a on mi splatit ten pomáhal dluh. postavit se na vlastní nohy. A tady to si jel zajet. Děti snad jasně. Tady to si jel si za ním, aby Takže ti tě dal nebude vadit, práci, když Joe on s vyzavolá, tebou šel za co? nějakýma chlapama, oni ti řekli pravdu a ty jsi ho musel zabít. Kde jsem nechal jeho číslo? A sebral jsem asi 30 000. Ale těžký ho zabít, jo. Možná není doma. Zkus si to. To si to To by nebylo dobré. Ne, Nazdar Joe, tady Derek. Poslouchej, mám tady jednoho Ne. chlapa. Hele, jakže se to jmenuješ? Vito, Vito. ví to, on to Hledá ví. práci a říká, že je tvůj dobrý kámoš. Jo, dobrý Moc kámo, dobrý hodně kámoš. dobrý kámo. Tak jsem se chtěl nejdřív zeptat tebe. Aha, jasně, válečný hrdina a tak dále. Dobře, tak díky. Pokecáme později. Promiň, kámo, ale musel jsem to ověřit. Joe říká, že se právě vrátil z Itálie, takže se o sebe umíš postarat. Ne, neumím. Pokud si chceš trochu přivydělat, něco pro tebe mám. Chlapi tady v přístavu mají To bylo každý 2,5 měsíc hodiny, ale zaplatit ještě to tak nesměl, náuče, no. ale půlka z nich na to sere. Potřebuju někoho, kdo je trochu A pošťav. krájí 10 omáčku, to je babek za kreten. co když nechtějí ostřílet? No tak je budeš muset přesvědčit, Mě že vždycky chtějí. dojebávat. Jasně. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. No řekněme, že jim dáš lekci, po který ale budou moct přijít do práce, jasný? Proto to nemůže udělat Jde Steve. mlátit kretény. Že jo, Steve? Správně, šéf. Ty, které dělají aspoň problémy. $150 a dám ti z toho pade. Projdeš se, nadecháš mořskýho vzduchu a poznáš nový lidi. Kurva snadný prachy, co? Tak co? Jo, je to lepší, než se tát s bednama. Fajn, tak pane. Byl pro Dereka peníze od dělníků z doků. Neříkej! Zatáčka doleva.
Hele, jdu vybrat peníze na holiče. A jo, sakra, já zapomněl. Díky za spolupráci. Kolik mi dal? Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Tak oni pracují, ale mají platit. Jo, jasně, tady to je. Nestojí o problémy. Klud do piče. Příště zkus zaplatit včas, jo? Dík. On je první, pozor, on je první. Jsem nejlepší. To říká Joe, ne ty. A furt držím mezerník, aby sprintoval, ne? Oh. Důvodu, že nerojdete ať. Nahoře pozor. Hej, Derek vzkazuje, že mi máš dát peníze na holiče. Teď to bude dělat problémy. To se spletl, kamaráde. Mě stříhá moje žena. To je moc hezký, ale když pracuješ tady, budeš ostříhaný, když Derek řekne. Fajn, dost. Tady máš ty zasraný peníze. Jsem rád, že jsi to rozmyslel. Je ten cigán. Ale pracuje. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to náladu. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takového, Derek chce svý peníze. Derek mi může vylízat řiď. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zabít? No, řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kreténe. Mačkej všechno, mačkej všechno. Děláš? No ráno ty vole, já půl hodiny mačkám všechno. To přes držku? Dobře. Teď dám se dílu, on do mě mlátí. Co je? Začala. No. Kopni ho do prdele! To je kombo. A pojď, tvrdý úder, pojď, čeká. Hej, ona mu vystříkala krev i z očí. On stojí tady a pak se objeví tam. Fajn, a ještě někdo? Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? Já? Dej se ty prachy! Jo, nebolí ruka. Cišpo, neublížil jsem ti. Ne, tak ještě tě zmlátí. Tenhle už zaplatil. Neříkej. Už jsem z něj prachy vydal. Tohle chlapa už jsem vyřešil. Řidič. Ještě jiná době než větě. Tady jsou prachy, šéfe. Dobrá práce. Tady máš podíl. Díval jsem se, jak ses postaral o Billa. Jsi dobrý. Steve málem dostal přes hubu, když na něho byl drzý. Že jo, Steve? Jo, jasně, Dereku. Něco navíc, že jsi ho tak zvládl. Jasně, Dereku. Díky. Ten chlapec dělá skurvený problém. A teď vypadni, kluk.
Musím se vrátit k práci. A pozdravuj Terezku ode mě želku. mámu. Klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschle. A jo, víte, málem jsem zapomněl. Volal Joe, máš se za ním stavit k Freddy. Čemu to playboye, je? Můžu najít. No tak playboye hledat nebudem, no. Volám. Můžu tady ještě parkuju. Vybízet domičky, co? Děláme běh. No, po cestě. To není asi. Vybáme ještě. God save the Queen is the Empire Classic Radio. They're singing a new song. God, we love those Spitfires. Maybe the more popular song now is British Spitfire fighter planes have finally taken out a key Nazi factory. One that Oni... was fueled for none other than the dreaded Můj mi že přijel podpora, viděl jsi to? No, sice jsem trošku na ní zamířil, no. Ale jinak mi byl podpora. Jste viděli všichni stav, ne? Jdou na vánoční písničky. Komu? To... Super, ne? Každého takové. Okay. Napalem?